A zklamalo tě něco v politice? Strašně moc věcí. Do politiky mladý nebo až později se zkušenostmi? Podle mě se to nedá vůbec takhle říct. Dneska jsem tady s Petrem Hladíkem, který chce být hlasem Jižní Moravy v Praze. Petře, vítej. Díky, krásný den. Petře, raději práce nebo dovolená? Práce. Já jsem já mám takový jako hrozně chci dosahovat jako cílu, tak mě práce hrozně baví. No. Považuješ se za workoholika? Ne, já se považuji za člověka, který jako hodně dělá, ale rád. Raději komunální nebo celorepubliková politika? No, jako komunální, protože člověk jako vidí, dosahuje ty věci, jako ovlivňuje věci, kde jako přímo bydlí. Takže je to takové jako hmatatelnější než ta celostátní politika. Zas ta celostátní politika má výrazně větší dosah, má výrazně větší jako možnosti fakt jako měnit ty věci, které potom jako ovlivňují to, kam směřuje ten stát jako celek. Do politiky mladý nebo až později se zkušenostmi? Podle mě se to nedá vůbec takhle říct. Podle mě ta zkušenost, který třeba jako Mladí lidovci, to je naše největší mládežnická organizace, jako zakouší díky tomu jako vzdělávání, díky diskuzím, díky spolupráci jako z politiky, tak jako nenahraditelná. Ale spousta lidí třeba jde do politiky až po jako širší pracovní zkušenosti, tak je to možné, ale některé věci si myslím, že je jako dobrý prožít jako mladý. Já jsem šel do jako politiky na plný úvazek až po 30, takže jsem tam měl docela dlouhou ještě profesní kariéru předtím. Co tě vlastně přivedlo k zájmu o politiku? Byla to souhra náhod, to rodinné zázemí nebo třeba nespokojenost se současným systémem? No já jsem se vlastně vždycky tak trošku jako o politiku zajímal, mě to jako bavilo to sledovat v médiích a tak dále. Fandil jsem Luxovi, náš táta měl hrozně rád Luxe jako zemědělec a vlastně jako u nás se volili lidovci, takže z tohohle pohledu to byla trošku jako tradice a na druhou stranu mě jako ovlivnili 3 lidi, jeden z nich jako výrazně, který říká, budoucnost si ovlivníte vy. A říká mě to jako na vysoké škole. A ten svět a ta republika bude vypadat podle toho, jak vy budete chtít. A jestli chcete ty věci ovlivňovat, tak u nich musíte stát a musíte ty věci prostě jako řešit. A tím člověkem je otec Tuchlý, jezuita, který vlastně tohle nám říkal na vysoké škole. A docela vlastně jsem si říkal, má asi jako pravdu, jo? Že a nakonec vlastně, když lidovci v roce 2010 vypadli z poslanecké sněmovny, tak jsem si říkal, že by to byla hrozná škoda, kdyby tahle politická strana vlastně zanikla, politická strana se 100letou tradicí, hájící vlastně křesťansko-židovské hodnoty a tak vlastně v Brně se utvořila taková parta několika desítek mladých lidí, kteří vlastně vstoupili do té politické strany a začali jsme tam působit, pracovat. V roce 2012 jsem byl jedním z těch, kteří zakládali Mladé lidovce, tu největší mládežnickou organizaci v zemi, která se neuvěřitelným způsobem rozvíjí, ovlivňuje veřejné dění. Já jsem za to moc rád. Až vlastně jsem ze začátku dělal tu politiku jako komunální zastupitel vlastně jenom ve svém volném čase a nakonec přišla ta příležitost vlastně jít tam naplno, takže jsem se stal prvně místostarostou městské části, následně náměstkem primátora a poté vlastně jsem vstoupil do té celostátní politiky. Byl pro tebe výběr té strany jednoznačný, jasný hned od začátku? Neuvažoval jsi třeba ani na chvilku o nějaké jiné straně? Neuvažoval. Já jsem lidovce vlastně volil a pro mě to bylo jako jasný. Jo? Pro mě jsou lidovci středová strana, strana, která se zajímá o rodiče, strana, které jde o jako člověka v centru dění, strana, která je hodně posazená na občanské společnosti. Já bych řekl, že vlastně každý člen té strany zároveň jako participuje v různých spolcích, komunitách, farnostech, orlu, skautu, sokolu, dělají vlastně jako tu místní komunitu a že tohle je jako něco jako bytostného pro ty lidovce. Vlastně vytvářet tu místní komunitu. No a protože vlastně i lidi v mé rodině tak vždycky byli hrozně jako aktivní ve svých komunitách, ve kterých žili, tak pro mě to bylo úplně přirozené. A jaká je práce ministra? To už je poměrně náročné, ne?
Od nevidím do nevidím. Úplně stejný jako zemědělce, takže trošku to mám vlastně jako stejný. Ne, tak je to samozřejmě náročná práce jako zodpovědná, zase úžasná práce v tom, že člověk se setkává s neuvěřitelným množstvím lidí, může hodně věcí ovlivnit, rozhodnout, upravit spoustu věcí, vnést ty věci do toho života, toho státu, upravit ty věci tak, jak vnímá, že jsou k dobru, tak, jak třeba vlastně to vnímá i ta politická strana nebo politický proud. Takže ty křesťansko-demokratické principy jsme do Ministerstva životního prostředí jako vtiskli velmi, velmi silně. Je to vidět na Nové zelené úsporám, opravdu po babičce, celé řadě změn zákonů, které jsme udělali, třeba větší ochranu vody, větší ochranu půdy, větší vlastně ochranu a lepší měření třeba u ovzduší, rozšíření chráněných území, cirkularity materiálu, zaměření se na zelenou modernizaci, na to, abychom dokázali vlastně mít tady efektivní, konkurenceschopný průmysl, větší zaměření vlastně na provazbu, na to, co trápí rodiče s dětmi, ty všechny jako limity, které já jako rodič prožívám, který mě jako spoustu lidí v mém věku říkají, co je prostě trápí, tak to člověk může jako velmi často hodně rychle vlastně řešit a hodně rychle do těch konkrétních řešení jako aplikovat. Ona ta práce ministra určitě přináší spoustu příležitostí, zajímavých lidí, událostí, míst. Zároveň to ale může přinášet i třeba tlak a kritiku. Jak se s tím vyrovnává tvá rodina? Musím říct, že teď už lépe. Z začátku to bylo hodně těžké zvyknout si na tu kritiku. Já tím, že jsem předtím působil v komunální politice a ta pozice náměstka primátora je také už poměrně viditelná a taky se neobejde bez mediálního zájmu, kritiky, sociálních sítí, nadávek nebo nějaké takovéhle jako negativní zpětné vazby, tak s tím si ta rodina nějak jako musela umět poradit a musím říct, že já jsem ten jako typ politika, který úplně jako nedává tu rodinu nějak moc jako na odiv, moc jako do toho, jak moje žena, tak moje děti jako nechtějí vstupovat. Já je spíš chci jako chránit, jako odstěňovat je od toho. Takže ne, že bychom se toho jako stranili, nebo ne, že bychom jako se Zuzi třeba nechodili na nějaké společenské akce, ale jinak toho není příliš a jinak to nějak jako nevyhledáváme. Nemusí být to světlo upřené na ně. Nemusí být, protože si jako uvědomuji, že to prostě ovlivňuje moje děti, ovlivňuje to je v jejich jako sociálních skupinách, ve vztahu s kamarády a může to ovlivňovat jako negativně. A tak se snažím prostě, aby měli to normální dětství, tak jako každý druhý a aby si tu cestu životem našli především sami. Když bychom se na to podívali i z druhé strany, dostáváte i pozitivní reakce? Ono na většinou těch jako hodně negativních je potom pár pozitivních, ale jsou i pozitivní. Je to vždycky hlavně, když se člověk cítí jako tak jako na dně, tak jako říká si, jestli to má smysl, tak většinou přijde nějaká pozitivní zpětná vazba, nějaká pozitivní reakce. Musím říct, že i třeba ze strany mé rodiny, širší rodiny, mé ženy, tak vlastně přichází pozitivní reakce a opora, za to jsem moc rád. A měl jsi někdy moment, kdy jsi říkal, že už to ten smysl fakt nemá a litoval si třeba toho, že jsi vůbec šel do politiky? Měl a ty momenty teda přichází poměrně často. Aha, jak často? Já si myslím, že vlastně je jako přirozené a nutné, aby člověk v nějaké jako vyšší manažerské pozici jako neustále jako pochyboval sám o sobě, pochyboval o tom, jestli co dělá a jak dělá je jako správně, že pokud by se člověk jako měl takový pocit jako uspokojení, jak to dělá dobře a jak je tím nejlepším ze všech a že vlastně
tady nemůže existovat vůbec nikdo jiný, kdo by to dělal lépe než on, takže to je jako cesta do pekla, že člověk má neustále pochybovat, že neustále si má říkat, jestli to, co dělá a jak to dělá, je správně, jestli by to neměl změnit, jestli je na svém místě, jestli kdyby tady byl někdo jiný, jestli to nedělá dobře, takže já pochybuju často a neustále vlastně bojuji v tom, abych to dělal jinak, líp, nebo třeba to mělo jako lepší a větší dopad pro tu veřejnost. Ať nejsme jenom tak negativní. Za co to není negativní, já myslím, že pochybování je vlastně přirozené, to určitě, ale důležité pro vývoj asi. Ale působí to tak trošku ponuře. Ale já myslím, že vlastně ne. Já myslím, že takoví ti, co si jako pořád říkají, že v té politice mají být jenom ti hrdinové a ti, co jako o sobě nikdy nepochybovali a vždycky nikdy nepřiznají chybu a vždycky říkají, že všechno dělají špatně. Já si nemyslím, že to je dobrý styl politiky. Já dělám chybu každý den. Já si myslím, že je potřeba přiznat chybu, že jako vláda děláme chyby, ale to, že děláme chyby, neznamená, že špatně vládneme. To, že děláme chyby, tak jenom ukazuje na to, že se umíme rozhodnout a je důležité ty chyby přiznat, z nich se poučit, anebo je třeba klidně opravit. Souhlasím, ono je potom poměrně toxické, když někdo si myslí, že dělá jenom to nejlepší a ty chyby si nepřipustí. No tak může se vlastně úplně vychýlit někam jinam, může vlastně jako se zakuklit v nějaké bublině, podporován svými nejbližšími, jak to dělá správně a úplně vlastně jako nevidět. A myslím, že to vlastně vidíme třeba kousek za hranicemi. Myslím, že Fico i Orbán jsou zrovna jako příklady lidí, kteří se jako zapouzdřili ve své bublině bez schopnosti jako vidět a mít nějakou jako kritickou zpětnou vazbu. Narážíš na takové lidi i v české politice? Narážím. Nevím, jestli je tady chci jmenovat, ale je jich poměrně hodně, jak v té celostátní, tak té komunální. Za co jsi na sebe byl nejvíc pyšný? Jednoznačně za naše manželství a za naše děti. To je pro mě největší hodnota a největší radost v mém životě. A když bychom vzali pracovní cíle? Pracovní cíle. No za všechny ty věci, které se jako podařily, jak ty velké změny zákonů, úpravy, motivace, třeba v té ochraně přírody, cirkularitě, dotačních titulech, ale i za ty třeba malé, neviditelné, to, že třeba i to ministerstvo životního prostředí funguje jako tým, že byť je to jako velký, robustní jako mechanismus, takže tam jsou lidé, kteří dělají srdcem, kteří dělají rádi, kteří jsou vlastně hrdí na to, že dělají pro veřejnou správu a že se taky daří jako snižovat takovou tu míru jako byrokracie, formalismu, neodpovědnosti, takového toho alibismu, který tady vlastně je všude, nejenom ve veřejné správě, takový, no radši ať to rozhodne někdo jiný, tak to se daří jako měnit. Já jsem bytostně nesnášel, já jsem hrával fotbal a pamatuju si, když jsme jako malí kluci, tak tam byl takový jako starší ty trenéři a oni říkají, no radši nahraj, ať kazí jako jiný. Jo. Tak to já jsem úplně jako nesnášel, tady ten alibismus. A dneska jsem rád, že když moji kluci jako chodí do fotbalu, trénujou, tak ty trenéři říkají, no ne, radši si zkus tu kličku, i když ten míč ztratíš, protože když nemáš dobrou pozici svých spolužáků, abys nahrál, tak radši pojď do té kličky ty a nes tu odpovědnost. I když prostě jako někdy ten míč ztratíš. A mně to vlastně připadá mnohem lepší i v té politice, než jako odkopávat ty problémy od sebe, tak radši jako udělat to rozhodnutí, nést si odpovědnost za něho, i když třeba nakonec se jako ukáže, že možná to rozhodnutí mělo být trošku jiné. Takže raději ten tah na branku. Raději tah na branku, než to jako nahrávat zpátky brankáři svého vlastního týmu. A zklamalo tě něco v politice? Strašně moc věcí. Politika je vlastně místo, kde Lux říkal, že tančíme s těmi, kdo je v sále. Je to prostě to, že každý den se člověk musí potkávat, jednat, vyjednávat, dohadovat se a dělat rozhodnutí s lidmi, které si nevybral, které prostě mu byly vybráni, jsou v tom prostoru a musí s nimi spolupracovat, musí s nimi umít vít lidsky i politicky a to je někdy těžké. Já mám asi to štěstí, že jsem členem vlády, která z pohledu jako lidského funguje hrozně dobře. Že jsem členem vlády, která vlastně se umí dohodnout, která umí spolupracovat, která má tah na branku. Že jsem vlastně člen vlády, kde
Premiér je člověk, který vede tu debatu s ostatními ministry, který jako není takový ten jako sobec, který jenom já jsem tím nejdůležitějším a musím být vidět jenom já, jako je třeba Andrej Babiš, ale jako hraje to hodně týmově a za to jsem moc rád. A co bys dělal, kdybys nebyl politik? Určitě projektového manažera. Já jsem vlastně vnitřně já mám vystudované řízení projektů na fakultě informatiky. Mě to hrozně jako baví. Mým nejhezčím projektem byla svatba. Já jsem to jako do detailu naplánováno a jako baví mě vlastně dělat projekty, organizovat projekty, řídit kolektivy, týmy lidí, motivovat je, dosahovat výsledky, nést tu odpovědnost, takže já jsem jako takový jako bytostný projekták, až jednou se nebudu věnovat politice, protože určitě nebudu v politice až do konce svého pracovního života, tak se chci vrátit zpátky do nějaké profese, kde budu schopen řídit projekty nebo portfolio projektů. Díky za ty odpovědi. Já bych se ještě zeptala na pár to nebo to. Raději stolní počítač nebo notebook? Notebook. Papírový deník nebo digitální deník? Digitální. Tužka nebo propiska? Propiska. Rovné pravítko nebo úhloměr? Rovné pravítko. Tak jo, díky, že jsi tu byl dneska s námi. Taky díky.